Dobrý den. U našich postřikovačů se snažíme, aby jsme dosáhli co nejpřesnější aplikace. Jeden problém, s kterým se setkáváme, je překrývání záběru secího stroje při setí, kdy jedna až dvě bodky jsou překryté, takže záběr postřikovače, který je třeba 24 metrů, je větší než reálně na poli od jedné koleje k druhé. Ten rozdíl může být 50 cm, může být metr, ale také jsme naměřili u 18-metrového postřikovače kolejové řádky 16,5 metru. Z toho důvodu je třeba řešit, jakým způsobem přesně vypínat záběrové sekce podle GPS. Pokud na postřikovači máte symetricky rozdělené sekce, například 8 sekcí na 24 metrů, všechny záběr 3 metry, tak vlastně na kraji, pokud se vám překrývá 1 metr, tak vám ta sekce nevypne, protože sekce, když je 3 metry a má vypnout metr, není možné. Proto se snažíme, aby jsme měli na našem postřikovači asymetricky rozdělené záběrové sekce, to znamená, že od kraje máme krajní sekci jenom jednu trysku, to znamená 50 cm, a potom třeba ještě jednu sekci 50 cm, a pak teprve dáváme záběry sekcí širší. Za postřikovačem klidně může být sekce 4 metry nebo 4,5, ale nejdůležitější je, aby na kraji byla opravdu jenom jedna tryska. Z praxe máme zkušenost, že zákazníci, kteří na velkých pozemcích při dlouhých souběžných jízdách mají možnost vypnout jednu trysku, tak šetří v průměru kolem 2% chemie. Myslím si, že ty 2% při té souběžné jízdě může být daleko větší efekt, než jenom vypínání na souvrati. Čím větší pozemky, tím větší efekt při použití krajní trysky.